Plzeňskou čest arenou. Zní rada od diváků, střílejte. No něco na tom bude. Tak úplně od věci přes 25. No, že by to stálo za zvážení. Sýkora, tak teď to přišlo a podívejte se, Petr Sýkora. Čase 47.17 od dvojnásobné přesilovce. Přišel, viděl, vypálil a vrátil. Měli jste možnost vidět rekordmana v počtu odehraných utkání nejvyšší domácí soutěži Josefa Řeznička, který teď může radostně vyskočit, protože Plzeň právě vyrovnává. Konec to byl obránce Jan Dressler, který se stačil rychle vrátit a hraje znovu útočné pásmo hostu a další velká šance a je to gól. Václav Benák oslavuje svůj 500. zápas gólem už na konci 4. minuty. Straka. Odkváří se pokud dostává se odrazil po našeho sámu. Takže 4 vteřiny, potom bude spurtovat do obraného pásma Lukáš Pech. Právě teď se dostal na led, ale ještě to bude chviličku trvat, teď už je. Tom Štěžnou hraníku, ale ani to nepomohlo domácím a Jiří Hanzlík vyrovnává na 2-2, takže využitá přesilovka i pro hosty. Sákem a Sýkorou, Hanzlíkem, Benákem, Hanzlík, jeho střela, Málek neudržel kotouč a Plzeň vede 4-2. Vlasák, Hanzlík pálí. Tam se plzeňští hráči snaží dostat dorážka, nakonec to byl Tomáš Vlasák. Puk je stále v útočné pásmo, perfektní přihrávka Jiřího Hanzlíka na Radka Dudu. Straka. Hanzlík se vrací na své místo na modré čáře, Straka mu předává kotouč, ještě Vlasák. Hanzlík, jeho střelka uškrtá Jan Kovář. Využitá přesilovka 4-3 v čase 12.35. To samozřejmě je taky věc, která už zavání nějakou hlubší analýzou, proč Brno zapředlo do takového marastu. A teď na místo Vlasáka jeho 30. gol v sezóně. Po dalším nedorozumění brněnských hráčů čas 33.36. Diváci skandují, už jsme tam, Hovi opouští branku. Zoufalý manévr Vladislava Lubiny, ale to už je 10 sekund před koncem třetí třetiny. Ještě Eratova rána, ale puk vyletěl do středního pásma. Plzeňská mise je splněna. Mise, kterou symbolizoval výrok na plzeňském webu. Nikdy se nevzdáme playoff, potřebujeme i vaši sílu, který tam visel od doby odpočtu. Plzeň to dokázala. Vítězství 4-1 nad přímým konkurentem brněnskou Kometou zajišťuje Indiánům jistotu účasti v předkole playoff.